Kapitola 0 až 15b, strana 3, cvičení 3. Přečteme si zadání. Napiš čísla 0 až 15. Tak jdem na to. K druhé pomocné lince začínám 0. 0. Jedničku hned zatím nemohu psát, to by bylo jiné číslo. Mezera 1. Mezera 2. Mezera tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A teďka ta nula musí být i hned. Blízko, aby to byla desítka, aby to nebyla jednička a nula zvlášť. Vejde se mi sem jedenáctka, nevejde, nebudu už jim sem spát. půjdu na druhý řádek, takže jedenáct, jedničky blízko sebe, mezera, dvanáct, mezera, třináct, mezera, čtrnáct, mezera, patnáct. Napsali jsme řadu čísel od 0 do 15.